Co to sakra stalo? Kde to sakra jsem? Co to? Co to sakra? Co to? Ježiš. Jak se? Co to? Kde to se? Dave? No? Ty jsi tady taky? Co? Kde to jsme? Kde jsi tady vzal? Ty já nevím. A proč nemáš trenky? Co? A ty taky ne? jsme úplně stejný asi. Takže čustě vítám vás u další videa. Já jsem Anomaly Case a dneska jsem tady společně. Kamo, tady nejdi. Dneska jsem tady společně s Davem. Čau, kamo. Lidi, dneska jsme tady společně s Davem. No a každopádně lidi, předtím než začneme hrát, tak vám vysvětlím tuhle tu hru. Mám klíč. Vím, že tohle byl takový random úvod. Každopádně lidi, nevím úplně příběhově o co jde, ale jsme v nějaký psychiatrický léčebně nebo nějaký laboratoři, kde se testovali subjekty a utíkají tady takový hnusný příšery. Podívám se, tady máme kamerový záznam. Tady by měla chodit jakoby tak ta příšera. Jo, my se můžeme tady dívat to. Chodila. Tady máme takhle prostě celou budovu. Tady máme naskenovanou. Máme teda easy, protože jsme začátečníci. Jo, dali jsme si easy. Každopádně lidi, je to něco jako Outlast, se mi zdá. Každopádně máme tady klíč, od kterého, který můžeme otevřít tuhle místo. Klíč máš tady ve skřínce. Jo, lidi, já jsem tady našel nějakou uspávací šipku. Já už jsem tuhle tu hru hrál chviličku a vím jenom, že tady máme najít nějaký klíč. A že odsaď máme nějak utíct. A my jsme teda našli klíč, takže jdem ven. A tady můžeme najít nějaký brokovnice a takhle, abychom je mohli postřílet. Hej, tak otevři. Otevírám. Nebudem posrát. Běž první. Kam, počkej. Máš senzitivitu dobrou? Počkej, kamery. Počkej. Hej, běž ty, vidí ven, jestli tě neuvidím na kameře. Počkej, já jdu tam další kameru. Kam mě to strašně připomíná Stranger Things 8. díl. Hej, měl bych tam být. Počkej, vidím toho týpka, nebo tu mutanta. Čum? Jsem zalízen spát. Já taky, kam jsi tady? Počkej. Ono to je tady. No jo, přesně tady. Ano, my jsme. Jakoby, tady. Jo. My jsme tam u těch dveří vzadu. Ty vole. A on tam právě prošel. Hochu, takže jdeme doleva, jo? Vycházíme ven doleva, jdeme. Šup, jedu. Ne, počkej, to není tady, vole. Nebo je? Jo, je to tady. Co budem dělat? Pojď. Jdu za tebou. Kde seš? Tady u tebe. Jo, dobrý. Kamu, já se bojím. Kamu, mi se strašně špatně ovládá. Taky. Tamhle! Kamu. Kamu, jinak lidi mimochodem, je to dobrá multiplayerová hra, co to vypadalo. Ty jsi viděl? Jo, tamhle šel. Jdeme na druhou stranu, jo? Máme tady i baterky. Jasně, jo, to je na druhé straně, já tě vidím. Jo. Nebo já se vidím. Pojď dolů. Teda, pojď zpátky. Pojď zpátky. Jo, pojď zpátky do pokoje. Tak už máme první jakože část, kde takže, jsme. Hele, uděláme to takhle. Vždycky jeden z nás, já bych to udělal takhle. Jeden z nás vždycky půjde na průzkum a ten druhý tady se... Tady je kámo a je úplně ty vole. Otevři si kameru. Jeden z nás vždycky půjde ven. A půjde hledat nějaký ty a ten druhý se bude dívat na kamerách, co říkáš? Tady jsme my kamerá. A nebo tam půjdeme spolu. Já bych začátku takhle začal. Já jsem celkem posraný. Já taky, takže já bych teďka za začátku to udělal, takže tam půjde jeden a ten druhý ho bude hlídat. Protože podívej, my se tady můžeme vlastně hlídat, že když ty půjdeš, tak já ti můžu říct, nechoď tam. Jdeš ty, protože pro video víš co. No ne, já právě se na video budu dívat, takže že bychom to nazvali jako příběh, jo? Že se budu dívat prostě, jak ty vlastně prozkoumáváš. Já chyču. Tak ty běj. Čekaj, možná tě zahlídnu. Běž těm dveřím. Jo, vidím tě. Pravá strana dobrá, ne, nebo takhle. Od tebe vlastně... Je tam? Počkej, já ti řeknu na jaký straně. Já tam rozsvítím baterku a půjdu zpátky, jo? Pojď rozsvít baterku. A jdu zpátky. Ne. Běž tam, není tam. Ne, kam se půjdeme, jsem posledný. Ne, pojď, běž tam, není tam. Ne, běž tam ty. Ale fakt mě budeš hlídat, a ne, že mě vytrolíš a řekneš mi, že tam není. Kámo, ale mě to, já nejsem posraný, když jsme to hráli třeba na počítači, jenom že mě se to špatně ovládá. Právě, to neutečeš. Právě, počkej, já se tady podívám na settings. Já se to schovat pod postel a celý video být pod postelí. Graphics, control, hej, on tam je, kámo. Nevíš, co je to smooth? Ne, a to je jedno, pojď. Počkej, mám nápad. No vlastně nechoď, on tam je. Co to je? Nebo můžeš se na ně kouknout, jestli chceš, jakože.
Ty vole, to úplně na hovno nastavení. Proč jde k nám? Kurva fix. Hej, pod postel, dělej. Dělej pod postel, pod postel. Kam, proč mám tohle nastavení? Jsem nechtěl smut. Jo, jsem on nejde jako přímo, podle mě se teďka bude vracet. On se teďka otočí a jde zpátky. Káš, já se podívám. Můj, co tu dva? Ne. Jo, jeden je tady a druhý byl, to, druhýho jsem zahlít tady. Kámo, musíme si naplánovat plán, nemůžeme být. Jak můžou být dva? A jo, jeden je takhle a jeden chodí jakože tak. Kámo, hej, musíme si to a naplánovat. A jo. Mhm, jeden je velký, jeden je malej. Hej, kámo, musíme najít nějaký zbraně. Hej, takže, jdem ven. Hej, já bych... Teď nemůžu, kámo, ale já v tom případě bych šel na druhou stranu. Jo, tak jo. Já bych ale teďka nedělal podle těch kamer. Hej, ne, kámo, abych si fakt nejradši nejdřív zmapoval celou mapu a podle toho věděl, kde jsou ty kamery a tak. Počkej, já se podívám kamera 1, kamera 2. Kamera 2 na schodech někde. Jo, jo. Hej, já mám plán. Musíme... Kámo, jsem nikdy neměl rád horor. Musíme si, já taky ne, musíme si zmapovat, jaká, musíme... ulice, jaká ulice na co vede a potom tam prostě jenom půjdeme. Jo. Takže jdeme. Jdem? Běž první. Kdyby tě sežrali, tak aby to bylo hezky na videu vidět, víš co? No ale však je to v podstatě simulátor, takže tam nebude moc, že mě sežrali. Běž, dělej. Ale já to uvidím. Ne, běž ty, ty jsi ve videu, vole. Víš, slyšel jsi to a cítíš to, postaral jsem se strachy, běž. Ale víš ty. Okej, okej. Ale půjdeš hned za mnou, jo? Mm-hmm. Dívej se na kameru teďka, podívej se na kameru. Tady odchází. Kam, ale není, co je na druhé straně. A na druhé straně. Počkej, zkusíme se to podle kamer zjistit, jo. Kamera... Ne, to nezjistíš. Kamera třetí je podle mě druhá strana. Kam nejhorší, že tohle je jedinej pokoj, kde se zatím můžeme schovat. Okej, jdem kam. Hej, to musíme risknout. Jdeš za mnou hnedka, mm-hmm. Jasný. Takže jasný. Kam, ale já se bojím, že tam na mě vybavne. Kam... Jdeš za mnou? Jo. Kam, ho možná vidím. Ne, to není on. Ty běháš? A teďka zjistíš, že je to on. Ne, to je kávovar, aha. Vidím ho. Jo, kurva, fix. Počkej, pojď za mnou, pojď za mnou, za mnou, za mnou. Ok, tady je to zamčený. Jdem pryč. Vypadnem. Zpátky do pokoje. Schováme se pod postýlku tady. Hej, ale schválně necháme otevřený. Já se projdu. A podívám se na kamery. Jsem pod postelí. Kamu, ne, tohle fakt by na... Jsi pod postelí? Jo, kamu, tohle je na... Tohle je úplně na hovno video, kámo. Hej, lidi, já přemýšlím o tom, že vlastně natočím tady video a pak z toho někdy udělám stream, že bych celý stream hrál tuhle hru, protože to myslím nejde uložit. Já se podívám, jestli to jde uložit. Počkej, já se podívám, jestli to jde uložit. Tady na Wikipedii teď chodit nebudu, no tak settings asi ne. Kámo, Adame, dívej, jo? Takže, zapni kameru. Takže tady to vlastně vede takhle. A takhle je to tam propojený. Yeah. A tady to podle mě bude na té stejně, úplně stejně. Yeah. A čum, ta druhá, teda ta třetí je to... A je tady. Hej, jo, ta druhá je podle mě ta vedle. Ta naproti těm dveřím. Druhá nebo koliká? Třetí. To je naproti těm dveřím podle mě. Podívej, kamera je takhle, podívej. A pak tamhle přímo, je to jako tady odsaď, chápeš? To ne. Pak je to čtvrtá, pátá, hej, já bych prostě šel, kámo, a kdybychom ho potkali, tak bychom zdrhli. Já bych to risknul pro video, pojď. Tak běž ty. Kámo, ale já nikdy nevím, co na mě vybahne z rohu, takže, hele, jeden... Kámo, ale mě by zajímalo, já bych se o tom chtěl s vámi nejdřív něco dozvědět. Takže, uděláme to takhle. Zavřu dveře. A podíváme se, jestli tady není ještě něco, nějaký loot, jo, třeba. Tam není. Zbraně asi, tady nic. Ale hej, já mám nějakou uspávací šipku. Jo, jinak tady máme inventář a tam... Kámo, ale já nevím, jak to mám použít, nebo jako co s tím. Já tu mám baterku a tablet, což je vlastně tablet, že jo, tam, kde vidím ty kamery. Já mám tablet, kamerami. Flashlight je baterka. Jo. A darts, co je darts? Darts, no nevím. Jednou. Možná to nějaká injekce. Počkej, jak to můžeš dít do ruky? Nemůžu. Klikni na to darts. Nic. To je divný. No nic, jdem, pojď. Hej, já se podívám doprava, ty se... Čiže nemůžu uspat? Možná, hej, já se podívám doprava, ty doleva, jo? Okej. Okay. Takže počkej, nejdřív se podívám na kameru a záznam, jestli je všechno bezpečný. No, není to bezpečný. Kámo, to fakt jak Outlast, hej, jdem. Pojď, otevírám dveře a jdi. Jdi, já ti jistím. Kam doprava?
Běž tamhle, jak se dívám. No, běž tam, já tě jistím. Jdem tam, jak jsme byli předtím. Jo, jdem doprava. Kamala, bych si měl možná zase jít zůky, abych viděl, jestli k nám jdou nebo ne. Co je tady? Jo, tady jsem... Věc! Jaká? Kamu, kdyby byla brokovnice, tak se to beru já. No, nic to našel jsem hajzly. Počkej, něco jsem našel. Našel jsem injekci, jak ty. Dobře. Zavři! No, výborně. Tak jo, kdo... Počkej, tady něco je. Kurva, fix. Já mám se, tady to je prostě jedna místnost, vole, kde budeme v bezpečí. Ty vidíš? Mám baterku, no. Tady jsou dveře, vole. Počkej, ale když ty vidíš, když já mám rozvíce, no? Počkej, já zasnu. Nevidím. Hej, ale bylo by to dobrý. Hej, proskoumáme tady ty kabinky. A nebo je proskoumáme teď ty a já se podívám na kamerový záznamy. Bo to nejsou záznamy, to jsou. Kam a kdyby sem šli? Hej, počkej, vlastně ty zvířat. Jak tomu budem říkat? Mutanti? Prostě ty mutanti neumí otevírat dveře, co? Jinak lidi, ta, jak vidíte v levém horním rohu, tak vlastně ta baterka má taky nějaký baterky, takže... Kámo, ten malej týpek jde jakoby směrem k našim dveřím. Jo. Ale on se myslím tady otočí a jde zpátky. Okej, okay, hej, jdem tam. Ne, neotáčí se. Jde směrem k našim dveřím? Jde směrem k nám. Ale my když vystartujeme pryč, jako přímo rovně, tak by nás ani nemusel dopadnout. Počkej, já zkusím zasnout. Jako jo, já docela, i když kamo nevidím. Počkej, jde východ. Kde je východ? Jo, tady. Takže. Hej, není to tady u hajzlu? No jde k nám, směrem. A my kdybychom šli rovně, tak mu máme šanci utíct. Ale museli bychom hned teď vyrazit. Protože on už je, on kam, on jemu stačí zahnout doprava a je u nás. Ty vole, jak se to zavírá? Jsi to otevřel? Ty na to klikni, kámo. Kam, ale kde je? Doprava. Lidi, myslím si, že tohle je fakt dobrá hra na stream, co říkáte? Co říkáš? Tady je ta velká potvora pořád na druhé. No, co říkáš? Hej, nechám si to streamovat, aby nám lidi třeba mohli radit třeba, jestli tu hru znáte. Jo, tady je to strašně velký. No lidi, jo, to je právě na tom zajímavý. Podle mě je to jako jedno z nejpropracovanějších hororovek, co jsem kdy hrál. Tak co, takže... Takže. On jde směrem za náma taky, jo. Tady to nejíme, kde je, tohle taky ne a tohle taky ne. Co takhle se nechat zabít, ať víme, jak to je. Co ty fakt udělat, jo? Jdeš ty. Jak jdeš ty, vole? Ne, tak jakože, abysme věděli, jak se... Já se podle mě spawnu u té postele a bude to taky na dny. Ale nejsem si jistý. Že já budu mít několik dnů a ty taky. Hej, pojďme. To ne, to není granit. Dívám se na kamerový... Hej, jdem ven. Běž první, já tě jistím. Hej, ne, nejdřív se fakt musíme rozvědět. Počkej, já se chci... Ta velká stvůra jde taky k nám. Když jsem říkal. Počkej, já se udělám nejdřív do svého inventáře. Já mám taky ten dart. Budeme tady jenom stát, otevřeme dveře. Kamo, ale ty když vezmeš, myslím, brokovnici, tak ty to budeš mít... Ta velká stvůra se bagla. Kaš. A jo, to je plán. Hej, já bych šel, protože ta malá je pomalá, pojdem. Počkej, ty jsi otevřel? No. Ne, kamo, vůbec. Co to? Ne, já jsem fakt neotevřel. Vlastně, je to stůra určitě, že jo. Pojď si podle mě kliknu omylem na dveře. Pojď, jdem, běž první. Běž první. Počkej. Hej, ty si zapni zvuky, já ne, protože bychom nebyli slyšet, ale ty si je zapni. Můžu skoro, že někdo nasadit speedy. Jo. Kurva, co to bylo? Co jsem otevřel skřínky. Tam se fakt bagla. I don't have a keycard. Kam my potřebujeme keycard. Hej, ne, on se fakt bagl. Tak ho můžeme pak zastřelit. Hej, jdem rovně. Mám jít k němu? Ne, pojď. Kam, tady je věc nějaká. Kde? Za tebou. Není. Jo? Tam potřebuješ keycard. Jo. Kam mě bolí ruce z toho těžkého ovládání. Pojď za mnou. Otevři ty skřínky, já tě budu ještě tady s baterkou. Otevři ty skřínky. Věc. Jaká? Nevím, nějaká... Zase i nějak chce? Na nějaký list. Tak jdem. Není to keycard? Kam tady je cesta do koupelny?
Co, ukáž, podívej se do inventáře, jak se to jmenuje. Tam to není. Pojď za mnou. Kde seš? Tady, pojď za mnou zpátky. A zkus otevřít tohle. Co to za tebou? No. No, I don't have a keycard. Takže to není keycard. Tam ta stvůra se bagla. Okay, to je dobrý, dobrý znamení, pojď za mnou. Kam to jsi? Pojď, kde jsi? Tady. To jsem na tady, jo, pojď. Tak, zase otevři ty. Tady je věc. Jaká? Kurva, mě si to... Kde jsem? Kde, vole, já si... Já taky si říkám. Počkej, já jsem si to chtěl vzít. Co to je? No, vole, ty s tím ani nemáš zkušen. Do prdele. Co je? Do prdele, mě máš to hrát! Já nemůžu zavřít! To že jsem zase u dveře s druhej kam, já jsem se tady schoval do nějaký místnosti, vole. Pistole! Mám pistoli. Ale nemůžu jí do ruky. Jenom pistoli. Ne, už, počkej, jak se střílí. Jak se střílí! Ne, mě zabil. Já jsem měl u sebe pistoli a já jsem nevěděl, jak se střílí. Počkej, tři? Tady. Počkej, něco mi to ukazuje. Že to jsem, kámo? I tahle místnost tady možná byla. Kámo, kde to jsem? I don't have... Joha, já nemám náboje, super, no. Já jsem přežil. Kde jsi? Já nevím, koukni se, já... Zavři dveře. No, no, dobrý, no. Počkej, počkej, vidí ven. Nejdu ven, ne, jenom se nakoukni. Počkej, podívám se na kamerový záznam, jo? Adame, ne, ale já potřebuju vědět něco. Kamo, ale mě tam zabije, vole... Ne. Počkej, kamo... Já nevím totiž, jestli on mě... Já jsem tam hodil plechovko, no, neházej s tím, ne, to ani neber do ruky. Já vím, on tě podle toho najde. Otevři ty dveře. Počkej, ale já nevím jaký, čekej. Jo, počkej! Já jsem tady. Kam, a oni, mimochodem ty mutanti umí otevírat dveře, jo? Fakt? Jo, tak se za mnou dostal. Má se bolí. Tak to jsem v píči. Proč? Počkej. Jsou hodiny, podle mě. Kamo, ale... Kamo, kdyby šlo prostě ovládat i choliv, já musím... Ty vole. Nebo postel. Já tady nemám postel. Kde jsi, kámo? Někde, tam jsem se zavřel. Aspoň na kamerový záznam, kde jsem. Je tady. Teď tam asi budem spolu, no. Ne, ne, mrtvý. To respawne u nejbližší postele. Myslím. Tam. Jo, pojď. Já tady schovaný. Ok, jdem. Tak jsi tady. Jdem. Hej, vem tuhle, i když neberí. Já potřebuji věc. Jednu vědět. Kamo, jenom potřebuji. Já jediný, co potřebuji. Co je? Je tam? Počkej, no jasně. Co? Co je? A kam jdeš? Co se děje? Ty vole, za... My jsme za těma dveřma. Za těma bílejma. Kamera číslo 3. Myslím. Jsme na kameře číslo 3? Myslím, že... Ne, hovno, my jsme tady, kámo. My jsme tady, v těch dveřích. Ok, zkus otevřít, protože ty... Ne, počkej! Je u nás! Kámo, ale se respawnu u tebe. Kámo, to je dobrý. Kámo, ale ještě štěstí nemám na max zvuk. Kámo, ale to je dobrá hra, mě to baví. Protože vlastně ty tady nemáš... Chceš u mě, že? Ne. Do prdela. Kde jsme? Já jsem v druhé místnosti jenom. Ne, já jsem na začátku, kámo. Ty koukni ven. Nemůžu, počkej. Kámo, když tak chcípnem, no a... Půjde. Kámo, já jediný, co tak potřebuji náboje do pistole a máme to. Počkej, já jsem... Kámo, nebyl... Co? Nemáme náhodou já. A to je co? Protože jak jsem zbral v těch... Co ty šipky myslíš? V těch skřínkách. Ty jsi měl tam, ty jsi tam měla, jo, ty tam máš náboje. Jsem kokot. Ty... Já jsem vyhodil pistole, takže mě možná slyšel. Svědím, jestli ke mně nejdou hodně. Počkej, já on tě zabil?
Ne. Nebo teďka, že jo, ale kámo... Pod postelí? Ne. Jo, on mě vytáhl pod postele. Kámo, ale já potřebuji najít... Kde je? Na kameře jedna není, jo, vole, ale jenom, že... Není na žádné kameře. Je, nevidím, kámo. Ani jednoho. Každopádně lidi, už točíme 21 minut. Takže si myslím, že je ideální čas to ukončit. Jo. Co? Já jsem, kámo, přímo tam v té místnosti. Jo. Takže jo, lidi, já doufám, že se vám tohle video z téhle hry líbilo. Já teda, mě ta hra extrémně baví a líbí se mi, jako sice, jako je to celkem propracovaný na to, jak je to, na to, že je to hra na mobilu. A rád bych z ní udělal třeba stream. Takže nevím teda kdy, ale někdy vám třeba řeknu, že bude stream z téhle hry, nebo celkově, že bude stream, ale chtěl bych z téhle hry prostě udělat stream. Nevím, jestli to jde uložit, podle mě ne, takže budeme muset buď založit novou, a jako, já bych jako nejradši pokračoval prostě. Ale já mám trošku nápad, jako jo. Já to zkusím leftnout. A schválně, jestli mě to... Když to leftneš, tak se nemůžeš připojit. Jo. Ale schválně, jestli mě to kámo joine jako... A budu mít... stejné věci. Asi ne, tohle se fakt musí dohrát jednorázově, což mě trochu štve, ale jako... Bohužel. Takže... Jde k tobě. Ne, nejde. Tam jsou ale otevřený dveře. Počkej, kde jsou... No dobrý, ty vole. Tady to jsou moje dveře. No každopádně, abych se s vámi teda rozloučil, můžete dát like, můžete dát odběr, moc mě to potěší. Takže lidi, každopádně z téhle hry může být někdy teda stream. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, můžete dát like, odběr a tak no a... Musím se to nějak uložit, ale uvidíme. Takže pro dnešek už asi. Čus! Čau!